Vítejte u dalšího vydání naší zpravodajské relace z Orlicko-Ústecka. Dobrý den. V tomto vydání také uvidíte. V České Třebové začal 24. ročník týdne sportu. Do pátku se zde bude přes den sportovat a večer bavit na Starém náměstí. Vedení města Ústí nad Orlicí přivítalo 90. Na radnici jich dorazilo 6. Ústecká 21 přilákala na trať z Ústí nad Orlicí na Andrlův Chlum víc jak 100 jezdců, přálo jí počasí. Zdá se, že co se týče parkování v okolí Lanškronských rybníků, už svítá na lepší časy. Radnice má totiž v plánu vytvořit v těchto místech parkoviště čítající kolem 100 parkovacích stání. Projekt by měl jít ruku v ruce s výstavbou nového biotopového koupaliště. Lanškronské rybníky jsou pro místní i přespolní vyhledávanou rekreační lokalitou. Problém s nedostatkem parkovacích stání v těchto místech je už dlouhodobý. V loňském roce jsme začali projektovou přípravu a projekt bude dokončen v letošním roce s tím, že zde přibude 100 parkovacích míst a bude to i součástí toho dalšího projektu a tím je koupací biotop. Cílem realizace je rovněž vyřešení neutěšené dopravní situace v této oblasti. Mělo by zde také dojít ke změně dopravního značení či doplnění veřejného osvětlení. Samotná výstavba by měla být realizována ve dvou etapách. Ta první etapa se týká zhruba poloviny parkovacích míst a je to v místě toho travnatého porostu. Tu další etapu máme navrženou tak, že už bude měnit dopravní řešení a přibude tam další ta část těch parkovacích míst. Část povrchu bude přitom tvořit dlažba, zbytek zůstane travnatý a zpevněn by měl být vegetačními zatravňovacími tvarovkami. Mělo by se dojít také k vysazení nové zeleně či realizaci stezky pro pěší, která by měla navazovat na rekonstrukci ulice Karla Čapka. No, my počítáme samozřejmě, aby došlo k té součinnosti a symbioze s koupacím biotopem, takže myslím si, že ty plánované realizace by měly být v příštím roce. Projekt současně počítá se zrušením obou napojení na hlavní silnici v ulici T.G. Masaryka. Nově by mělo být napojení pouze jedno, a to na části současné travnaté plochy. Vyřeší se tím nebezpečná křižovatka mezi touto ulicí a ulicí Karla Čapka. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Milovníci a vyznavači celodenního sportování a večerní zábavy se dočkali. Po dvouleté přestávce se do České Třebové vrátila celoměstská pětidenní akce Týden sportu. Tradičně byla zahájena na Pekláku, kde se běželo do vrchu. Večerní zábavě na Starém náměstí pak vévodil mimo místních vystupujících a uskupení zpěvák Jakub Smolík. I letošní ročník Týdne sportu začal psát svou historii na sjezdovce Peklák běhy do vrchu. Úvodní výstřel, který zazněl pro první závod, zazněl i pro zahájení Týdne sportu. Do soutěžního klání se zapojily všechny školy. Tradiční běh na sněžku vyhráli žáci základní školy Habrmanova. Organizátory hned v úvodu potrápilo počasí. Měli jsme obavy, že to bude muset zrušit, což by byla obrovská škoda samozřejmě na začátek celé akce, ale nakonec počasí nám relativně přeje. Dětská sjezdovka byla poté dějištěm přetahování lanem, zatímco někteří byli se svými výkony spokojení. Šlo to dobře, bylo to těžké, jako hodně se nám smekaly boty a jsem rád, že jsme vyhráli. Jiní neměli svůj den. Blbě, já jsem se tam jakoby, no nechytil jsem se tam a prostě to sklouzlo, nešlo to. Já jsem šel jakoby za 6. a pak ještě za 7. protože mi jeden chyběl, no a všechno jsme prohráli, takže docela šance. Následovala soutěž ve Shybech na Hrazdě. Odpoledne jste si na Starém náměstí mohli vychutnat i místní poutníky nebo skupinu Koval Company. Mezitím byli vyhlášeni nejlepší sportovci dne. O moderování se tradičně podělili Mirek Konvalina a Honza Čenský. Jak jsem se těšil, teď je možná nářez, já to ukážu jenom pantomimicky. Asi takhle. Vystoupili žáci místní základní umělecké školy pod vedením Lenky Slavíkové či děti taneční školy Šárky Prosové. Slavnostního zahájení celoměstské akce se zúčastnil i hejtman Českotřebovák Martin Netolický. Ten se vyjádřil i k tolik diskutovanému ohňostroji v rámci akce. Já si spíš myslím, že bychom měli se zaměřit na podstatné záležitosti, a to je právě to, že Týden sportu tady je, a neřešit, jestli bude ohňostroj minutu před nebo minutu po 12. O tom to není. Je to především o té práci dobrovolníků a tom, že ta akce se koná. Závěr pondělního večera byl v režii Jakuba Smolíka. Lidi čekají ty největší hity, jako až se ti jednou bude zdát Blázen žárlí a Víš a Prý chlapě nebrečí, říkej mi táto. Až se ti jednou bude zdát, že na světě není vás.
také další dny slibují bohatý program. Kluci, bude tady Tereza Kendlová. Kluci, budou tady holky s takovou hrubkou na konci. Budou tady skvělí lidi, bude tady Pepa zase samozřejmě, devítka tady bude řádit. Na plakátech je 36 sportů, 20 vystoupení hudebních kapel, 36 tuším vystoupení tanečních skupin, 109 disciplín sportovních. Je tedy na co se těšit. Přes 1700 kostelů a modliteben v České republice se letos zapojilo do akce Noc kostelů. Mezi nimi byly i Českobratrská církev evangelická v Lančkrouně, církev bratrská v České Třebové a římskokatolická farnost děkanství Ústí nad Orlicí. Program Noci kostelů v Lančkrouně otevřelo čtení z citátů. Českobratrská církev evangelická se do této akce zapojuje pravidelně. Vážíme si té příležitosti, že můžeme ukázat náš kostel a pozvat do toho kostelního prostoru. Hlavním tématem programu byl Jan Amos Komenský. Na letos připadá 430 let od jeho narození. K vidění byly citáty a ilustrace z dílny Křesťanské akademie mladých. Původně byly směřovány k 350. výročí úmrtí Komenského v roce 2020. Zajímavou moderní grafikou jsou zachyceny některé z těch důležitých a hlavně těch těžkých událostí Komenského života. Připraven byl mimo jiné i koutek pro děti. Komenský byl také ústřední postavou Noci kostelů v České Třebové. Povídání o něm a o tom, že co on má říct do života každého z nás. A máme tady k tomu nějaký výstavu o jeho citáty a k jeho dílu. A pak máme swap, takový výměnný bazárek, a pak máme večer písní. Výstava citátu tohoto myslitele byla situována ve venkovních prostorách. My se zapojíme už asi od začátku, co Noci kostelů jsou, to znamená to už asi skoro 10 let. Stálým účastníkem je také římskokatolická farnost děkanství Ústí nad Orlicí. V roce 2020 jsme se jako farnost připojili k tomuto projektu, takže pravidelně od roku 2020 také zde v Ústí nad Orlicí a okolních farnostech pořádáme Noc kostelů. Pro příchozí byl zpřístupněn kostel, kůr, zákristie nebo věž, kde každou půl hodinu probíhaly ukázky zvonění. Otevřena byla také útěchová kaple a meditační kaple svatého Jana Pavla II. Nahlédnout jste mohli i do osvětlené kostnice. O kulturní část se postarali žáci místní základní umělecké školy o pohoštění cukrárna s řadou sladkých a slaných dobrot. Program obohatila jedna novinka. Jsme letos chtěli udělat takovou pouť z kostela na Nanebevzetí Panny Marie do kostela v Řetové přes kapličky. A to z toho důvodu, že autorem všech těchto děl je Jan Leopold Mosbend, významný děkan, který zde žil a působil. Putování po jeho stopách tak bylo hlavním tématem večera. Na Orlicko-Ústecké radnici byl důvod k oslavám. Při příležitosti významného životního jubilea přijal pozvání vedení města 690. Ti během setkání zavzpomínali na své dětství a mladá léta. Řeč přišla také na jejich děti, vnoučata, pravnoučata nebo záliby. Jubilanti se sešli v zasedací místnosti rady města. Nejdříve přišli na řadu gratulace s rukou starosty Petra Hájka a místostarosty Jiřího Preclíka. Většinou děláme setkání dvakrát ročně s tím, že zveme zhruba tu půlku, takže bylo pozvano 12 seniorů na jaře a 12 jich bude potom na podzim. Letos své 90. oslaví celkem 25 obyvatel města. Po přání všeho dobrého se všichni usadili ke společnému stolu. Během povídání se místnosti nesly desítky vzpomínek. Z reakcí jubilantů bylo zřejmé, že ve městě ležícím na řece Tichá Orlice bydlí rádi. Mně se tady líbí, nikdy bych byla odsud nešla a já tak moc nechodím ven, a když takhle se zatím jedu v autě, tak vidím, co se všechno tady změnilo. Dagmar je přitom vášnivou luštitelkou křížovek. Oslavenci také vzpomínali na své dětství a mládí. Například Vlasta Pošepná se narodila ve východoslovenských Košicích. Chvíli s rodiči bydlela také v Popradě. Do školy chodila v Uherském Brodě. Hned po maturitě jsem se přestěhovala do toho Ústí nad Orlicí ke své sestřenici, kde jsem bydlela a kde ona mě taky, nebo ten její manžel mě taky sehnal práci na Národním výboru. Mezi ženami se vyjímal jeden muž. Já jsem se tady narodil, od malička tady žiju celý život, kromě vojny a nějakých služebních cest ven jsem neopustil město. V
František vystudoval textilní průmyslovku. Rodačka z Kerhartic Marta Snítilová se dříve věnovala pletení a četbě. Teď čas tráví při křížovkách. Věra Šudová se do Ústí nad Orlicí vdala v roce 1952. Její manžel byl lyžař. Věra Knobová zase zasvětila svůj život dětem v mateřských školách. Později se z ní stala školní inspektorka. Zajímavostí je, že tři z oslavenců datují termín své svatby do měsíce prosinec. K zavedení města bych určitě všem devadesátníkům popřál především pevné zdraví, hodně štěstí, radosti a rodinné pohody. Kromě vzpomínkové knihy, fotografií ze setkání s vedením města či květiny si oslavenci do svých domovů odnesli i spoustu zážitků z tohoto dne. Florbalový klub Orlicko-Třebovsko uspořádal další dva dětské dny s OTčkem. Zatímco první se odehrál v Orlicko-Ústeckém vodáckém tábořišti Cakle, ten druhý byl situován do venkovního areálu gymnázia v České Třebové. Druhý ročník dětského dne s OTčkem přilákal do areálu místního gymnázia spousty malých sportovců. Připravena byla pro ně řada různých aktivit. Stačilo si hned u startu vzít hrací kartu a vyrazit. Na stanovištích zaměřených na pohyb si děti mohly vyzkoušet překážkové dráhy. Své zručnosti, co se týče manipulace s hokejkou, předvedly při slalomu nebo shazování kuželek. Jednou z disciplin bylo i ruční střílení míčky na branku. Svou výdrž děti otestovali i při skákání v pytli, rovnováhu zase při chození po laně. Po sportovních disciplínách si bylo možné odpočinout a nabrat síly například i během skládání puzzle. Povzbudit soutěžící při zdolávání všech nástrah tratě přišel také maskot pořádajícího florbalového klubu Teo. Pro ty úspěšné čekala v cíli odměna. Tu si nakonec přišlo vyzvednout téměř 150 registrovaných soutěžících. A je tu sport. Rychlá auta, burácení motorů a víc jak stovka jezdců. To nabídl další ročník závodu známého pod názvem Ústecká 21. Dějištěm byla víc jak 3,5 km dlouhá trať vedoucí z Ústí nad Orlicí na Andrlův Chlum. Po oba víkendové dny se startovalo z ulice Lázeňská, ze které vozy mířily na Andrlův Chlum. My jsme jeli 64. a 65. závod Ústecké 21. Jeli jsme tady mistrovství České republiky soudobých vozidel, mistrovství republiky historických vozidel, českou trofej a součástí je i Maverick. Závodníci měli před sebou asi 3,5 km dlouhou trať s převýšením 225 metrů. Během jízdy zdolávali 21 zatáček. Po oba dva dny máme 134 závodníků. Někteří se odhlásili, někteří se přihlásili. Tím, že se jede mistrovství České republiky, tak jsou po podstatě celé republiky v seriálu Mavericku, jsou tam i rakouští závodníci. Byli mezi nimi také Slováci. Absolutním vítězem sobotního závodu se stal Petr Trnka. Na Ústecké 21. startoval poprvé a ani v neděli neponechal nic náhodě. Pokoušíme se na to navázat. Budeme se snažit ještě, uvidíme, co nám dovolí podmínky a trátě, ale budeme se snažit atakovat ten rekordní čas. Tento cíl dotáhl až do úspěšného konce, kdy s časem 1 minuta 43 sekund a 59 sekundy překonal český rekord tratě. Za tomu i v tento den patřilo první místo v celkovém pořadí. Závod je krásně připravený, všechno odsýpá, trať je úplně parádní, jak svou charakteristikou, tak povrchem, depo je super, nahoře v cíli taky parádní posezení, takže za mě super závod. Druhý skončil v sobotu i v neděli Miloš Beneš. Trať je tady připravená naprosto perfektně. Pořadatelé to zvládají taky na jedničku. Počasí vychází, takže v podstatě jenom samé jedničky. Českou trofej v sobotu opanoval Josef Lavinka, v neděli Michal Svozil. V kategorii historických automobilů se v úvodní den závodu nejlépe dařilo Jaroslavu Práškovi. Na této trati poprvé startoval asi před 30 lety. Plně nadšenej, protože jsem zajel dobrý čas a když jsem se díval na ty průjezdy, tak vlastně ztrácím jenom na té dlouhé rovině a jinak jsem rovnoceně prakticky s těma nejlepšími autem. A také v neděli si odnesl první místo. Tento den závod narušili drobné komplikace. Průběh závodu zatím vypadá dobře, sice se dostáváme trošku do časového skluzu, měli jsme trošku nějaký problémy, byla tam jedna drobná nehoda, ale zatím to probíhá celkem dobře. Sportovní komise nakonec třetí kolo jízd zrušila. Absolutní ženskou vítězkou se stala Tereza Machová, která v čase 2 minuty 1 sekunda a 18 sekundy pokořila ženský rekord v tratě. Maverick byl po oba dva dny v režii Davida Komárka. A jaké počasí bude po letním víkendu panovat v našem regionu? To se dozvíte právě teď.
jsme na konci. Loučíme se s vámi a nezapomeňte, v pátek jsme tu opět s vydáním naší zpravodajské relace. Naschledanou.